Krásný dobrý den, moje jméno je Tomáš Horák a já vás vítám u nového videa ohledně výdělku na počítači. Je to o novou společnost, která se zabývá minováním, nebo miningem, což znamená, že pokud nechcete investovat, tak tato firma vám to nabízí i zdarma. Můžete začít zadarmo a to s vaším počítačem, že budete firma bude využívat váš počítač, výkon vašeho počítače a bude vám za to platit. Pokud máte peníze na investici, tak můžete investovat už od 15 eur, což teda na tom moc nevyděláte, ale lepší něco než nic. Ale doporučuji aspoň za těch 100 eur, pokud máte. Tak určitě si myslím, že je to dobré investovat. No, ale nebudeme předbíhat a jdeme na základní věci. Takže na stránku se dostanete přes odkaz, přes který jste se sem dostali, na to napsaný. Začneme jednoduše, dáme sign up. Tak a zde vyplníme, to tady mám předvyplněné, takže zde vyplníme váš login, to je to, pod čím se budete logovat. Zase doporučuji bez čárek, bez háčků, takže bez diakritiky, víte, že já mám hore to heslo, e-mail, tady nevím, co bylo. Jo, to je ten kód, na ten nešahejte, ten nechte být. A zde musíte obsat nápis, pokud nebude čitelný, klikněte tady na to a vygenerujte si jiný. Tak, potom co se zaregistrujete, musíte na e-mailu rozkliknout ten odkaz, který vám přijde, už to teďka hodí error, protože už tam hotový, tak na něj musíte kliknout, abyste ověřili účet. Pak dáme sign in, nebo přihlásit se, já už to tady mám předvyplněné, takže tam se zapíšete vaši přezdívku, vaše heslo a sem píšete zase kód. No, tak, přihlásíme se. Tak a tady už vidíme naši kancelář. Řekl bych, že kancelář je velice přehledná, že ji mají dobře propracovanou. Takže tady se nám už generují výdělky, jelikož já už mám program spuštění v počítači. Aspoň byl spuštění. A je spuštění. No teď jak nahrávám, tak to není nic moc. Ale mám, že to teďka vidíte, já nevím teďka, jestli to vidíte. Chcete to vidět, jestli jste to předtím neviděli, tak to vypadá po tom, co ho nainstalujete. Teď tedy jak ho nainstalovat, takže dáme jednoduše download. Zde stáhneme, je to pouze pro Windows zatím. A je to pro Windows XP 7, 8 listy. Takže v podstatě pro všechny Windowsy, bych řekl. No, potom co ho nainstalujete, tak se vám tam zobrazí, abyste tam dali vaši licenci, což je přesně tady tento kód. Takže tento kód tam skopírujete a vložíte ho tam, označíte Ctrl+C a do toho dáte Ctrl+V. Takže takto jednoduše. A tady už si nastavujete zátěž vašeho počítače, kterou vám to bude brát. Minimálně 20% a maximálně těch 100, no samozřejmě. Tady vám to ukazuje výkon celkového jakoby toho půlu, toho jakoby bazénu, spojení všech. Tady to je váš aktuální a tohle to je kolik vyděláte denně eur. Vidíte, že to není moc, u nějakých obyčejných stolních počítačů nebude moc. Mně to normálně tady jde kolem 16 000 za sekundu. Jsou nějaký ty hashtagy. Tyto věci. A teď jak nahrávám, tak ale další důležitá věc, jak vydělávat tady v tomto projektu, je buď to tady, že pozvete lidi, což dáte přes affiliate,
invitation. Tady máte váš link, který si vygenerujete, můžete si vygenerovat další. Takže já to teďka natáčím, ještě jsem nikoho nezaregistroval, takže nikoho tady nemám, nikoho jsem udělal. Můžete jich mít třeba víc a upravit si to třeba jedno můžete dát někam na stránky a abyste viděli, kolik vám to vydělává. No, zde máme statistiky jednoduše. Takže to mám, že mě to běží chvíli. Takže to mám tak, nebo tady dáme ještě profile, dáme my profile. To byl můj profil, dáme, pak sem vyplníme ještě jméno a příjmení, zase bez diakritiky a sem napíšeme váš ten mobilní telefon a píšeme ho s předvolbou plus 420 a pak zadáme to číslo. Pokud byste chtěli jít do té placené verze, dáme Contact Manager, My Contact, toto, dáme Purchase Contact. Tak, zde si vybereme to, co chceme, tady máme ještě jednou shrnutí a zatím společnost je teprve na začátku, takže tyto 3 sety ještě nejdou koupit, jdou jenom ty první 3 a stejně myslím si, že 300 eur by do toho zatím asi stejně nikdo nedal, jako třeba těch 1000 nebo to, ale společnost vyplácí, ze společnosti jsou výplaty už, takže společnost doporučuji, ale samozřejmě riziko máte všude, takže zatím řekl bych, že tato společnost funguje jak má, takže je to samozřejmě na vlastní riziko, ale zde si vybereme to, co chceme koupit, takže řekli bychom si, že dáme teda těch 100 eur, takže to je starter účet, což máme na 3 měsíce. Dáme next, vyplníme jméno, příjmení, vaše město, prostě kde bydlíte. Dáme next, na mě to nepustí a pak už to akorát zaplatíte přes payment. Tu částku, kterou tam máte, takže je to takto jednoduché a společnost vám to připíše. Mělo by to být nejdéle do 24 hodin. A to nemusíte mít potom spuštěný počítač, to vám to udělává samo. Tady vidíte, kolik to zhruba vydělává denně, proč je tam toto, to značí, že to může být proměnlivé trochu a je to kvůli tomu, že se zde těží, že v těchto miningách, jak to těží, tak se trochu hejbe kurz, takže kvůli tomu kurzu, jako všude se hejbou kurzy. Je to tedy samozřejmě zdůrazňuji, že je to na vlastní nebezpečí nebo na vlastní riziko, protože vám to nemůžu garantovat, protože mnoho let platící společnosti mohou krachnout, ale všechno máte riziko. Pokud si zakládáte firmu, podléháte tam taky riziku. Pokud jste zaměstnaní v práci, taky podléháte riziku, že vás vyhodí nebo že firma zkrachuje, takže budete také bez práce. Všude máte riziko a akorát si to někde neuvědomujete. Takže to by ode mě bylo všechno. Poté vám ještě ukážu, jak vyplatit, až budu mít tu minimální částku pro výplatu, což je jako 10 euro. Takže to je přes Collect. A je to přes... Takže si sem zadáte váš PayPal účet, částku, kterou chcete, takže minimálně 10. A samozřejmě tu částku musíte mít nebo přes Dogecoin, ale to nedoporučuji. Ale lepší je to určitě na ten PayPal. Takže to by ode mě bylo pro tuto chvíli všechno. A já se s vámi v tuto chvíli loučím. Budu teďka ještě pracovat na webu, opravdu chci ho dotáhnout k dokonalosti v úvozovkách. A jsem teďka v několika dalších projektech, o kterých budu dělat v nejbližší době videa. Takže já se s vámi v tuto chvíli loučím a přeju hodně vysokých výdělků a zatím nashledanou.